víš, že mě... No, takže, to budu povědět. Si to nadiktujte, co chcete. A víte, co my si Chcete nostalgii? Ale počkej, my si uděláme VIP 3 pěškyřku na rajčetí. A prostě si tam hodíme tyhle fotky. VIP 4. VIP 1, 2, 3. Nostalgii, poslouchejme to, sakra. Jo, prosím. Ale jako bude to fakt... Super. Ty dej na něco děsně od předlahy. Já teď nechci to bylo moc. Ty do toho keca. Ale ty nespíváš pořádně, musíš pořádně zpívat. Ne, povídej se, já budu hrát. To znělo. To má hudební sluch. Neosuj. Ale to je to, víš, Já taky mám, ještě mám. Dvě těžký na nás, tak. To je borství. Tam chceš víc ještě? Dobrý, já mám džus. Já mám belí. Můj já to jednou držím v ruce a už víš, že to je prostě těžký. Ale fakt já už, hele, Moje sestra ale už to vypni, já